rozvoj marketingu města a komunikace radnice s občany. To byly hlavní body jednání pracovníků úřadu se zástupcem Střediska regionálních a správních věd Pražské vysoké školy ekonomické Milanem Damborským. Byli jsme potěšeni zprávou, že z těch 40 asi srovnávaných měst jsme mezi 5 nejlepšími. Primární je to, že se ta problematika neřeší ad hoc, ale je tady k tomu velice jednoznačně preferovaný systematický přístup, který potom vede k efektivnějším využití veřejných prostředků. Spokojenost občanů s prací úřadu je hodnocena i projektem Dobrý úřad, ve kterém patří meziříčská radnice k nejlepším ve Zlínském kraji. Dostali jsme ocenění za celkovou spokojenost našich klientů, která v tomto pololetí činila 94%, to je slušné, takže jsme stříbrní v rámci Zlínského kraje. Zlepšit komunikaci s občany se daří i prostřednictvím městských webových stránek, které přinesly řadu novinek. Co se týká těch novinek, kromě zveřejňování všech faktur, které jsme zavedli už před několika měsíci, od 1. září budeme zveřejňovat také veškeré smlouvy. A co je další novinka, podnikatelé, kteří jsou ve fakturačním styku s městským úřadem, pro ně byla zřízená nová e-mailová adresa, kam mohou posílat své faktury, takže nemusí je nosit v listinné podobě. Přibyla také investiční mapa města a elektronická kniha přání a stížností, daná odkazem Napište nám. Tohle je jakýsi nadstandardní nástroj, který dává možnost všem lidem z města a okolí napsat městu, co se mu líbí nebo naopak nelíbí. A co je důležité, je tam možnost vložit také soubor a zejména třeba fotografii. V srpnu získalo město doménu valmes.cz a spustilo 9 bezplatných Wi-Fi zón. Jsou to lokality, které jsme považovali v tuto chvíli za velmi důležité, kromě samozřejmě náměstí na našem městě, tak i prostory zámku Žerotínu, ale třeba i areál zimního stadionu, letního stadionu, dětské hřiště na vodní ulici a další. Stále větší oblibu získává i městský Facebook. Aktuálně máme asi přes 4100 fanoušků a přibývají další. Nás ten zájem strašně moc těší a děkujeme jim a uděláme maximum pro to, abychom si jej udrželi. Více podrobností o novinkách v komunikaci s občany naleznete na www.valašskemeziříčí.cz.